Přimda, nejstarší kamenný hrad v České republice, který se ukrývá v severní části Českého lesa a láká stále více návštěvníků. Jen za loňský půlrok na něj vystoupalo více než 8,5 tisíce lidí. Obdivuhodná je i panenská příroda samotného Českého lesa, která přímo vyzývá k pěší i cykloturistice a samozřejmě k houbaření. Na vrcholku skalnatého hřebene v severní části Českého lesa se vypíná zřícenina hradu Přimda. Její kamenné zdi už téměř 9 století vzdorují větru, dešti i zubu času a dodnes vyprávějí příběh nejstaršího hradu českých zemí. Je považován za takovou bránu do České republiky, je vlastně 10 km od hranice. A každého, kdo přijíždí z výletu z cest z Evropy, si řekne, když vidí Přimdu, tak si řekne, a jsem konečně doma. První kameny položil patrně německý markrabě Děpold II. Z Hofburku. Přimda však svůj osud brzy spojila s Českým královstvím. Ten hrad viděl vlastně úplně všechno, ale úplně od začátku Českého království. Jak Kosmas píše, jacísi Němci tady bez povolení českých úřadů začali stavět jakýsi hrádek. Netušili ovšem, že v tehdy vládnoucím knížeti českém Vladislavovi narazili na hrdý, odbojný a nebojácný český nárůdek, který sem přišel. Němce vyhnal zpátky za hranici a na obranu zemské hranice s říší tady postavil v dnešní době tento úžasný románský skvost. Přimda po staletí spojovala příběhy českých králů i významných šlechtických rodů. Jejich odkaz dnes připomíná také Český královský institut. Český královský institut funguje 5 let. Za tu dobu se udělal obrovský kus práce a Český královský institut se stal velmi výraznou tváří v oblasti šíření myšlenky monarchie. Usilujeme o moderní monarchii evropského typu, tedy konstituční nebo parlamentní monarchii, kde odpadá volba hlavy státu a hlava státu je nevolená dědičná. O myšlence konstituční monarchie v českých zemích diskutuje Český královský institut s veřejností také prostřednictvím debat. Jedna z nich proběhla na půdě Poslanecké sněmovny. Podle vedení institutu právě podobná setkání pomáhají veřejnosti lépe porozumět této myšlence. Pokud se týče posunu, tak ten je radikální, protože v podstatě od prvních zcela naivních otázek typu, proč chceme zavádět nevolnictví a právo první noci a běhat v brnění a já nevím, jaké nesmysly, tak dneska se bavíme velmi seriózně na téma, jaké by to mělo přednosti, co je tou největší předností, kdo by byl panovníkem. Činnost institutu ale nekončí u veřejných debat. Věnuje se také pořádání kulturních akcí, popularizaci českých dějin i podpoře historických památek. Právě ty dodnes připomínají bohatou královskou minulost českých zemí. Jednou z nich je i Přimda, která jako pohraniční pevnost střežila jednu z nejvýznamnějších obchodních cest spojujících Prahu a Plzeň s Horní Falcí. Přimda byl odakživa vojenský hrad, strážní hrad, takže tady byla vždycky vojenská posádka, to znamená nějaký ty chodové. A ty vojáci se střídali ve směnách dole na Přimdě, na celnici a vybírali clo. Přimda byla nejvýnosnější celní stanice pro všechny panovníky středověku. Všichni bez rozdílu z Přimdy měli ty největší zisky. Takové bohatství ale lákalo i labky. Ti na obchodníky číhali podél stezky a čekali na vhodnou příležitost zaútočit. Musím říci, že tady ty loupežníci dostali krásný český název, to nám Angláni můžou teda závidět a se jim říkalo zákeřník a rošťák. Ten zákeřník čekal za keřem na toho obchodníka, skočil na něj a ukradl. A rošťák ten čekal v rošti. Skočil a kradl. Takže je to úsměvné, ale tak to skutečně bylo. Dominantou hradu byla a stále je obytná věž. Její součástí je například krb nebo prevét. Tvořena je žulovými kvádry.
Donžon byl nejméně třípatrový. Jeho spodní podlaží sloužilo jako sklad, zatímco ve vyšších patrech se nacházely obytné místnosti. Krb, který se v donžonu zachoval dodnes, byl součástí komnaty v prvním patře. Místnost nejen osvětloval, ale také ji z části vytápěl. Hrad Přimda sloužil i jako státní vězení. Po vzpouře proti svému otci a králi Václavu I. tady byl držen dokonce i Přemysl Otakar II. Byl to vysoce postavený člověk, samozřejmě. Nevím, jak dlouho tady byl, ale velice krátce. On se posléze stal tím nejúžasnějším panovníkem v českých dějinách. On vybojoval území pro České království až k moři Jaderskému. Měli jsme obrovské území. Vězení se podle historiků mohlo nacházet v přístavku vedle věže. Dodnes se zde dochoval vyvýšený prevét, k němuž vedly pouhé 2 kamenné schůdky. Samotné sedátko tvořil mohutný kamenný kvádr s kruhovým otvorem ústícím do odpadní šachty. Podle historických pramenů a dobových popisů měla právě v těchto místech stát studna, kdy přesně ale historici neví. Domnívají se ale, že to muselo být v době, kdy už docházelo k samotné výstavbě hradu. Přimdu kdysi obklopovaly mohutné obranné hradby. Čas z nich zachoval jen nepatrné pozůstatky, které dnes téměř splývají s okolními skalami a lesem. Dnes si jen velmi těžko dokážeme představit, jak vypadala jižní část hradu. Podle historiků tu tady mohla stát buď to 1 nebo dokonce více budov. Jisté je ale, že tady stála další obytná věž. Hrad Přimda láká stále více návštěvníků. Jen za loňský půlrok na něj vystoupalo více než 8,5 tisíce lidí. Jsou tam 2 cesty, jedna je taková trošku delší, kde projede i auto a tam se dá právě jít s tím kočárem. Samozřejmě se zapotíte, protože 100 metrů výškových dá zabrat každému, dá se to vylézt v jakémkoliv ročním období. Cestu na vrchol zpestřují návštěvníkům interaktivní informační tabule. Je to v podstatě takových 7 interaktivních tabulí, kde je popisováno a charakterizováno to místo, ta lokalita toho Českého lesa, to znamená, jaké jsou tady rostliny, jaké jsou tady živočichové. Je tam i znázorněna historie města, takže myslím si, že se návštěvníci doví vše potřebné a důležité k této lokalitě. O budoucnost Přimdy dnes pečují také členové spolku pro hrad Přimda. Vedle propagace památky připravují i projekty, které ji chtějí ještě více přiblížit návštěvníkům. Jeho záměrem je vybudování dřevěného ochozu rozhledny uvnitř toho donžonu, kdy ve spolupráci s Národním památkovým ústavem jsme znovu oživili projekt, který byl v minulosti před více než 10 lety naprojektován a teď se ho snažíme vzkřísit a vybudovat rozhlednu, abychom návštěvníkům právě umožnili výhled do širokého okolí, protože za opravdu příznivých klimatických podmínek jsou vidět i vrcholky Alp. Kromě Přimdy stojí za objevení také panenská krajina Českého lesa. Tím, že jsme nejméně osídlená oblast v České republice, tak nabídneme to, co nikde jinde není. Ticho, klid a pohodu. Najdete tady zvěř, máme tady vlky, jeleny, všecko. A jak je ta zvěř tak jakoby zvyklá na ty lidi, tak se vlastně dostanete i do té blízkosti té zvěře. Na podobě Českého lesa se výrazně podepsaly dějiny a právě díky nim se dodnes uchoval svůj divoký charakter. Po ukončení druhé světové války v roce 1945, kdy došlo k odsunu německého obyvatelstva a následně zavření těch hranic, tak příroda si zpátky vzala, co jí právem náleží a měla možnost se tady vlastně jakoby rozrůst. Ta oblast byla neprodyšně uzavřená díky i těm hranicím a vzala si ji zpět. Společně s bavorským hornofalckým lesem tvoří Český les největší souvislou zalesněnou oblast ve střední Evropě. Proto se jí přezdívá zelená střecha Evropy. Je to smíšená vegetace. Smrky, duby, buky. Nejvíc to ukáže vždycky podzim, který to krásně vybarví, ale nebyla tady nějaká řízená výsadba nějakých jednodruhových stromů, ale je tady pestrost v tomhletom ohledu, takže i to možná tu přírodu dělá takovou ojedinělou. Díky mírnému terénu láká Český les nejen pěší turisty, ale i cyklisty. Přijedete si sem vyprázdnit tu hlavu. Přijedete za turistikou, přijedete samozřejmě cykloturistika, pěší turistika, ale je to tak, že opravdu nebudete muset nuceně kličkovat mezi lidmi. Přijdete tady úplně do té symbiozy s tou přírodou a poznáte to, co přírodu dělá tady v Českém lese i ojedinělou, a to je
ta samostatnost. Že ty lidi tady zůstanou v té přírodě sami a budou si to moc užít, vypnout. Na podzim určitě nejvíce, protože nabízí velkou nabídku hub, takže pro houbaře a i pro ty, kteří se nechtějí v těch parních měsících třeba tak jako úplně jako vzdávat toho pohodlí domova. Ubytovat se mohou návštěvníci přímo v srdci chráněné krajinné oblasti, v rezortu Český les. Místní restaurace sází na pokrmy z regionálních surovin. Po výletech pak přijde vhod wellness i odpočinek v apartmánech. Zavítat lze také do přilehlé obory Srdíčko, která je přístupná nejen hotelovým hostům, ale i široké veřejnosti. Trošku odráží to, co ten celý Český les má v sobě a někdo by nechtěl to projít, tak tam uvidí vlastně tu zvěř, kde je zhruba asi 200 kusů a může být v těsném kontaktu až s ní, takže uvidí jeleny, dáňky a všechno, co tam máme. Kdo na Přimdu vystoupá, neobjeví jen příběh téměř 9 století. Najde tu také krajinu, která si po staletí uchovala svůj klid a jedinečnost. Jsme s vámi v horkém létě. Budeme i v barevném podzimu. Užijeme si společně mrazivou a zasněženou zimu a nabídneme vám i veselé a rozkvetlé jaro. Jsme tu pro vás 365 dní v roce, každý den. Ať je vám s námi prostě prima.